mám hodnotit pouze tenhle dnešní zápas, tak samozřejmě od první minuty domácí stříleli s výbornou vysokou úspěšností za 2 za 3 body. Nacházeli dobře volný střelce díky velmi pestrému útoku. My jsme se pak dostali do trošku psychické deky, začali jsme hrát hrozně individualisticky a to proměnilo v poločasový rozdíl 15 bodů. Pak samozřejmě jsme zkoušeli něco změnit, ale domácí tou svojí strojovou hrou, velmi dobře organizovanou na útoční i obrané polovině, na obrané polovině Radkem Nečasem, to je neuvěřitelný, co ten borec zvládá v takovémhle věku, takže klobouk před ním. Nás dostávali do čím dál tím většího bodového rozdílu a samozřejmě pak už je těžký, když už vidíte, že někdy 12 minut dokonce prohráváte o 22, 24 bodů s tím něco dělat. Samozřejmě moji hráči se snažili, ale bohužel nám pak už došla jak fyzická, tak mentální síla, ale jak jednou, ještě jednou gratuluju domácím, dneska byli jednoznačně lepší, zasloužili si vyhrát a blahopřejmě postup. Start off the game, I mean, Pardubice was just more aggressive than us. Na začátku zápasu Pardubice byli agresivnější než my. Denying the ball, we couldn't get into our sets. Hráli nás od míče, ale hráli deny obranu, takže jsme se nemohli dostat do našich útočních systémů. I think our shot selection and just getting into our plays in the beginning of the game kind of got us off bad and we were struggling to get into what we wanted to do. Náš výběr pozic, výběr střeleckých pozic od začátku nebyl dobrý a nedostali jsme se do ničeho, co bychom chtěli hrát. Some of our main guys and struggled a bit today. Dneska se taky trápili. That's really it. Points off turnovers, man. We had some turnovers, some bad shots, turnovers. Hodně budu ze ztrát, jsme jim nechali hodně ztrát. That's what they wanted from us the whole series was to take bad shots and to turn us over and get the fast break points. Celou sérii nás tlačili do těžkých střel a tlačili nás do ztrát aby Pardubice skórovali jednoduché koše. First, congratulations to Svitavy and a tremendous season that they had. Za prvé bych chtěl pogratulovat Svitavům za super sezonu, kterou měli. I've been a part of a couple situations where, you know, coaches change in the middle of the season and it's not easy to adapt to. So byl jsem v minulosti v několika situacích nebo v několika týmech, kdy se vyměnil trenér uprostřed sezóny a není to jednoduchá situace pro tým. So congratulations to coach and the whole Svitavy. Takže gratulace trenérovi a celým Svitavům. Also got to congratulate you know, our team, our club, our fans, because it was a really interesting series, but I felt a lot of the support, you know, all throughout the series. A určitě bych chtěl pogratulovat nám, našemu týmu, našemu klubu, našim fanouškům, protože to byla dobrá série a cítili jsme velikou podporu i od fanoušků celé série. You know, you win a series 4-1 and it seems like it's an easy series, but it was vyhrajete série 4-1, zdá se to podle skóre, že to byla jednoduchá série, podle toho počtu vyhraných zápasů, ale určitě to nebyla jednoduchá série. Svitavy is a dangerous team and je to Svitavy jsou nebezpečný, you know, tým. We didn't want to let them, you know, like try to, you know, play their game where, you know, we give them threes. Nechtěli jsme nechat hrát jejich hru, kdy stříleli hodně trojek. Chtěli jsme dostat do rychlého protiútoku. We always wanted to try to, you know, keep pressure up as much as possible. Chtěli jsme je dostat pod obranný tlak po 40 minut. And I think for the most part we did that. Myslím si, že po většinu té série se nám to dařilo. You know, third game was combination of Svitavy home crowd was, I think, kind of rattled us a little bit. Třetí zápas, který jsme hráli u nich, tak byla taková kombinace více faktorů. Je ten dav tam u nich, jakoby ty fanoušci nás trošičku rozhodil určitě. And I don't think that we defended as well as far as, you know, putting pressure on the ball and stuff like that. A v tom zápase si nemyslím, že jsme bránili, nevytvářeli jsme tak dobrý obranný tlak jako v jiných zápasech. And you know, they were able to get a victory. And then fourth game. A byli schopni vyhrát? Oni byli schopni vyhrát? Ve čtvrtém zápase? Fourth game, we came out, you know, aggressive, got a couple easy baskets. Ve čtvrtém zápase jsme do toho vlítli velice agresivně. Podařilo se nám skórovat několik jednoduchých košů. You know, they turned the ball over quite a bit early. A začátku zápasu měli hodně ztrát. And you know, we were able to get a lead.
A vedli jsme už o hodně. And just like, you know, everybody know in basketball, there's a run coming from the other team, mm-hmm. and they vždycky tak jako v basketbale to bývá, že přicházíš šňůra jednoho týmu, šňůra druhého týmu. And then they made a nice run. Takže oni udělali pěknou šňůru proti nám. And you know, I was telling the guys that I've seen a few games, even you know when I was playing, where we had those situations where we up big and then we never were able to close those type of games out. A znám to i z té situace, když jsem hrával jako hráč, že třeba vedete o hodně a nejste schopni to uzavřít ten zápas, tak byste si přáli, to byl to ten zápas rovně. So I thought that was a big step for us to be able to compete and keep ourselves and make plays to win that game. A myslím si, že to byl veliká věc pro nás, že jsme vlastně, tak jak jsme ztratili ten veliký náskok, takže jsme to jakoby ustáli a ten zápas, že jsme dotáhli do vítězního konce. And then today I thought from the beginning of the game, you know, I was telling guys that it's hard to close games out and the reason why it's hard to close closeout games are hard because the other team does everything possible because they don't want their season to end. Co se týče dneška, tak jsem říkal, že je to vždycky těžký uzavřít tu sérii tím posledním zápase a ten důvod, proč je těžký to uzavřít, je, protože ten druhý tým vždycky bude dělat všechno, co se dá, aby prostě ještě zůstal ve hře. So I like the way guys came out, was really focused, defended. I told them, you know, we don't have to get up 16-0, doesn't mean that we're not playing. Já jsem říkal, nemusí to být dneska 16-0 od začátku, ale líbilo se mi, jak ten náš tým byl dneska soustředěný, dobře bránil, přišel do toho s energií. And then, you know, I think like the whole series, I think today was a total team effort, you know, everybody that played, contributed. A stejně jako v celé sérii, si myslím, že to byl dneska kompletní týmový výkon, všichni se na tom podíleli. So again, just, you know, again, congratulations, especially to the guys who are playing and for what they put. Gratulace našemu týmu, našim hráčům, kteří hráli, a gratulace za celou sérii. Já myslím, že to hlavní tady dneska bylo řečený, my jsme chtěli tenhle zápas hlavně dobře začít, aby ani nepomysleli, že tady dneska můžou vyhrát, což se nám povedlo. Hned v první čtvrtině jsme odskočili na dvojciferný rozdíl. Myslím si, že klíčový bylo, že jsme bránili výborně, hrali jsme nátlakovou obranu na ně, nenechali jsme jim žádný lehký body. V druhém poločase tam bylo pár lehkých košů, ale poučili jsme se z toho třetího a čtvrtého zápasu v těch Svitách, kdy jsme měli taky vedení už na naší straně, ale oni se na nás dotáhli. Takže dneska jsme to dotáhli i díky fanouškům, kteří byli skvělí dneska. Myslím si, že pak ta čtvrtá čtvrtina už na Svitavách bylo vidět, že byl docela unavený. Roman Marko, ten toho musí mít strašně moc. Dokážu si představit, že na něm se střídalo strašně moc hráčů a musel to mít strašně těžký proti nám, což bylo klíčový taky, že se do ničeho extra nedostal a myslím si, že to hodně tuhle sérii rozhodlo, že jsme Romana nenechali nějak extra vyniknout a tvořit ten jeho tým. Takže si myslím, že ten dnešní zápas tam na konci už byl takový dohrávaný, když už to bylo těch 20 bodů, že se to prostě už dohrálo.